Welcome to Chicago. Dáme si 4 zvyky po 4 opakováních a 20 vteřinách. Kdy celá série bude ze 4 zvyků, jo? Těch 4 celých. Půjdeme jenom dolů a unožím a potom druhou nohou. Pojď. Dolů, unož, dolů, unož. Tak, pevný záda, pevný bříško. Ještě pojďme. Tak, pojďme do výklusu a já ukážu druhý cvik. Půjdeme jenom se skok před a vzad, kdo by nemohl. Půjde před a vzad, jo? Nechám to na vás. Drž ještě. A pojďme na to. Hop, hop. Zase můžeš zapojit i paže. Nech pěkně pokrčená kolena. A volně dýchej. Ještě pojď. Třetí cvik, výpad s nůžkovým přeskokem, ukážu. Výpad, hop, hop, výpad, hop, hop, jo? Pojďme zase, jenom výklus. A jdeme na to. Hop, pam, pam. Hop, hop. No a poslední cvik, odskok a seskok, a nebo kdo může, držet a zvednu se, jo? Pojďme na to, připrav, a jdeme, hop, a nespěchej. Povol, vyklusej. Druhá série, skot a unoží. Volně dýcháš. Pojď ještě. A jedem. Hop. A. Tak, povolíme vyklušem, seskok před a vzad. A nebo jenom nohy dopředu dozadu, jo? Pojď ještě. A jdeme na to. Hop. Tak, povol, výpad s nůžkovým přeskokem. Kdo by nemohl ten přeskok, nechá jenom výpad pravá, levá vpřed, jo? Ještě udrž. A pojďme na to. Hop, pam, pam. Tak, ještě máme 4. A povol, no a teď jdem buď dřep, nebo odskok se skok. Druhá série skoro končí. Ještě podrž. A jdeme na to. Hop. Povol. Máme se sebou třetí sérii, jo? A začínáme se ten squat s unožením. Počkáme na hudbu. A pojďme zase lehce vyklusat. Drž ještě. A jdeme. Hop. A. Tak, zase výklus, skok před vzad. Tak, ještě chvilku počkej. A jdeme na něj. Hop. Go, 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 go.
Povolový klus, výpad s nůžkovým přeskokem. Kdo by nechtěl výpad pravá, výpad levá před. Vyprav. A pojď na to. Hop. Povol, poslední odskok, seskok. Tak, připravíme se na to. A pojďme. Hop. Tak, výklus, poslední série před námi, jo? Tak, squat a unožení. Dýchej, dýchej. A pojď. Hop. Tak, stop. Povol, seskok před zad, poslední čtvrtý. A jdeme. Hop. Tak, výkus, závěrečný výpad s lůžkovým přeskokem. 12krát. Ještě drž. A pojď. Hop. Pam, pam. Tak, povol. No a na závěr, úplný závěr, odskok a seskok. Taky 12. A pojď. Hop. Tak, a povol.